No ale vy jste, Pavel, žil asi 4 roky v New Yorku se svojí paní, že jo? Ano. A vlastně z toho jste tenkrát přijel na Superstar, myslím, nebo bylo to nějak tak. No ale tak tam je asi nejen taková soutěž jiná, ale celý hudební svět je jiný, ne, v Americe? Jako v rámci show businessu, jako jobu, myslím. Tak záleží od toho, že velmi důležitý faktor je velkost trhu. No, to právě. 15 milionový trh v Česku a Slovensku je samozřejmě fakt malý a keď nám príde na casting, ja neviem, 3000 ľudí, tak len v New Yorku príde na casting 70 000 ľudí. Uh-huh. A z toho už potom oni vyberú 10 finalistov, ale tí finalisti spievajú tak, že tí originálni speváci, ktorí naspievali tie pesničky, naozaj musia uznať, áno, toto sú fakt dobrí interpreti, jo, a zaslúžia si také isté pesničky, ako máme my. Ale ani tí všetci nemajú šťastie. Je len veľmi málo prípadov, že aj z tých ľudí, ktorí aj povyhrávali americké, American Idol sa to volá, tak aj z tých len veľmi málo sa dostalo hore. Pracuje s muzikou, sú hviezdy, naozaj veľké hviezdy. A nikde to nie je ľahké. Ja si stále myslím to, čo si myslia aj ostatní ľudia, aj muzikanti, že toto je program pre televíznu obrazovku. Áno. Keď máte šťastie, tak ten program dokážete využiť. Jo. Ak ho nemáte to šťastie na spolupracovníkov, na pesničky, na správnych ľudí, tak vám nepomôže, ani keby ste vyhrali, neviem, akú súťaž, kde na Marse, nejakú Mars hľadá superstar. A jak vy to tam máte v kapele, hele, když třeba vzniká nová písnička, tak kto to tam řídí a diriguje? No, to sa hádame všetci. Jo. No jasne. A jako kdo vyhraje, nebo jak se to prosadí na závěr, ta písnička? Na závěr, teraz už co to robíme. Rozhodne? Teraz už to robíme tak, že vždycky tu písničku necháme trošku oddychnout, trošku žít. Jo. A po mesiaci už má člověk na to jiný pohled, když to počuje. Jo. A je to také, je to dobré, ale je riziko to, že neurobíte nič. Mhm. Čo se nám stává posledné 3 roky. Jo. My sa snažíme nahrať novú pesničku a tá autocenzúra tak funguje, že jednoducho sa nám nepáčia. No potom, ale ako vždycky, když niekto řekne, že sa mu to nezdá, tak sa s ním diskutuje a áno, potom sa to buď zavrhne, nebo sa v tom pokračuje. Argumentuje sa. Jo. A no ono v tomhle veku, ale sa vždycky z vás niekto najde, kto řekne, že sa mu to nezdá, ne? No, väčšina. Väčšina. Takže jeden vždycky něco vymyslí. Ten, kdo to vymyslí, tak ten si presadzuje svoj názor a ty druhý mu vlastně oponují. Vysvětlují mu, že tudy cesta nevede. No a no, to je těž hovadina, lebo je možné, že jsme odpálili kopec dobrých pesniček, lebo keď jsme začínali v tom 87. Donesli sa pesničky, ten donesol tu, ten donesol tu, urobilo sa to, otextovalo a vydalo sa to. Vydalo. Ani sa nerozmýšľalo. Buďme radi, že máme dosku, lebo sme museli točiť každý rok jedno LPčko vtedy. Lebo Opus tlačí, lebo predávate sa, tak dávajte nové veci. Ale dnes jednoducho už chceme urobiť aj niečo také, čo by nás aj bavilo po pár rokoch hrať. No, nehovorím, že nás to nebaví, lebo keď vidíme, že sa ľudia bavia, no tak nás to baví tiež. Ale zas ten hudobný mozog sa trošku vyvíja za tie roky. No, no a taky chcete, aby to bola tá vizitka, že jo? Cítite sa zavázaný tomu ménu, ne? Vizitku nepotrebujeme, vizitku máme. No aby ste si neponičili. No, slyšel jsi ten poslední tým teďko? Jak se pak dělá takový to? Ta poslední deska mě strašně zklamala. My bojujeme s jedným. Ne, toho se bojíte? Bojíme se toho, že nájsť cestu, lebo tým má určitou hudobnou značku. Ano. Robí určitý hudobný štýl, určitou melodiku a tak dále. Ako náhle siahneme trošku viacej po elektronike alebo po akustických gitarách, začneme robiť niečo, čo nie je pop-rockové, tak už ľudia hovoria, že ale to nie je to. To není ono. Že to není to. My chceme reklamu na ticho a ten štýl. Jo. Čiže to je údel, to je jak keď kapela natočí skupina Europe Final Countdown pesničku, tak tá jedna pesnička je zároveň ich hřebík do rakve. Áno, tá je definuje. Tá ich definuje definitívne. Mhm. To znamená, že pokiaľ oni už neurobia niečo lepšie ako toto, tak všetci si hovoria, že ne, to už nie je také dobré, ako bolo tam toto. No a mne by třeba zajímalo, aký sú tam ty parametry, jak to třeba je s váhou. Vy naopak nesmíte stratiť možná, ne? Nebo no, jak je to? Abyste byla, jak si plno štíhla. No já si myslím, že tak jako váhová kategorie je někde mezi 65 kg
Ne, a vejš. Dobře, nesmíte přibrat tam. Ani ubrat, ne? No, asi smím, na mě to asi tolik vidět nebude, když schodím pár kilo, že? No, ale třeba, když schodíte pár kilo? No. Jo. Dobře, no, ale tak, když jdete na nějaký focení, tak oni předpokládají, že vypadáte, jak jste jim ukázala, ne? Tak. Tak kdybyste přišla hubenější? No, tak nebo? Já bych z toho určitě měla radost, a oni ne. Oni ne? Mm. No a když jste, a už jste fotila teda pro nějaký? Už jsem fotila. Jo? No. A kde? Třeba pro časopis Kraus, to bylo ano, skvělý. Tak my jsme ale byli průkopníci, taky proto samozřejmě. Jsme nezanikli, ale v zahraničí, myslím třeba. V zahraničí samozřejmě, jo. Tam jsem fotila, tam toho je nejvíc. Tam toho je nejvíc. No. A kde je takhle v zahraničí? Hodně v Londýně. V Londýně? Teď se chystám do Ameriky, tam je jo. Toho ještě prej víc. Tam je toho ještě víc? No, ještě víc. No, máte nějakého agenta nebo manažera? No, mám tady svoji agenturu. Tady, v Česku? V Česku. A no. Mám agenturu v Londýně a v Německu jo. A ve Španělsku a v Miláně. Jo, takže už to máte dost. No a vy teda, když vás takhle angažují, tak jenom fotíte v oblečení, nebo jsou i přehlídky? Jsou i přehlídky. A převážně oblečení, katalogy. Tak to je důležité vždycky v těch vztazích, tak jestli ten partner proto má pochopení, že když jede modelka do Ameriky a budete tam třeba rok. Ne, to tam nebudu. Ne? Mm. A pak byste se chtěla vrátit zase sem? Jsem zatím ne. Ne? Ne. Ano, ale kdybyste se musela třeba vrátit sem? Jako proč třeba? Proč? No, prostě proto. A co byste tady chtěla dělat, kdybyste se sem musela vrátit? Jako jinou profesi než modelka? No ne, ne, třeba v rámci té profesi, no tak ji nebudete dělat celý život. Já si myslím, že až budu moc stará a ošklivá na to focení, tak teprve to budu řešit. No dobře. Ale to nemusíte být moc stará a ošklivá, že jo? To můžete být jenom trochu starší. A už být ošklivá na focení. Ne, a můžete být pořád hezká, trochu starší a už se to mění, už to je jinak, že jo? Jsem tím taky prošel. Taky. No ne, tak ale jestli máte ještě nějaký takový náhradní program, co byste chtěla dělat, tak celý život se fotit nebudete asi. Ale bylo by to hezký. Bylo by to hezký, no, ale asi to tak nebude, že jo? Asi tak jestli máte může... něco, co vás baví nebo zajímá. Já bych v tom modelingu jako chtěla zůstat. Zůstat? A třeba pracovat v agentuře a hledat. Hledat nový. Takzvaný scouting. Ano. A kolik vás tu je takových plus size? V Česku třeba. Víte o nějakých dalších ještě? Vím. Ono se vám říká baculky v Česku, ne? Nebo to je teda pro zrovna v Česku. Jsme baculky. No tak baculky je český slovo. No to jak? Můžete to používat i v Londýně, ale... Můžu, ale oni budou říkat basalky nebo co, já nevím. A... Basalka, no. Nebo co. A nebudu vědět, co to je, no ale... Ne, ale kolik vás je tady? V Česku je vás víc, nebo jste sama? Je nás víc. Jo. Myslím si, že pracujících je nás kolem pěti třeba. Pěti? Mhm. Oni se bojí holky do toho jít. Bojí. No tak ještě to není tak zašlý tady, aby si řekli, že když teda nesplňují 90, 60, 90, tak do toho půjdou. Ještě málo se o tom ví. 90, 60, 90 je taková ta klasika. A vy máte? Asi o něco víc. No něco víc. No. A to se u vás neuvádí jako? Uvádí. To si můžete klidně najít na stránku mojí agentury, tam se podíváte, jestli vás ne, to tak zajímá. Já myslel, jestli vy to jak si říkáte naopak z hrdostí. Jako, že mám o pár víc čísel? No. No, ne, co tak s tím mám jako dělat, že jo? Prostě to teď mám, tak... Ne, já na tom ale nevidím. Nebudu smutná. A na tom přece není nic špatného. No. Já jsem chtěl naopak, abyste řekla, no 90, 60, 90, to je ta klasika, my jedeme 120, tohle a tohle. To moc. Jo, já nevím, no. Já se v tom nevyznám. 90 to je jako tím centimetrem. Centimetrem, no. Metrem. No metrem ne, centimetrem ne. Metr je lámací, tím se jako nejde měřit takhle. Myslím, centimetr. Tak je to látkový metr. No látkový nebo umělohmotnej, no. A musíte dávat pozor, když ho překroutíte, tak máte najednou 180, že? Já už jsem, taky se mi to stalo. Jsem se takhle měřil v krámě a... Jsem se jednou sám změřil v krámě a přinesli mi stan potom, ale... No ne, tak jak je to? To je prsa, pas, boky. Tak. No. A čo je 90, 60, 90 a baculky začínají? Plus, no, minus? Já jsem i
jako baculky, no, plus size modelky. Teda plus size, pardon, plus size já modelky. Já jsem zažila i plus size modelku, která měla přes boky 95 cm. 95. Tak, takže všechno, co je na 90 je plus. Aha, co je na 90 je plus, čili to je 90 plus nekonečno. Oh. Tak vlastně. Když vypadá dobře, tak je to dobrý a může být i hubená, když vypadá blbě, jak je to jedno, že? Mm. No jo, takže to ono vlastně není tak definující, jenom ty rozměry. No a z hlediska v oblečení třeba vychází vám stříc, teda? Šijou na vás modely nějaký? Ne, jako přímo na mě? No. Ne. Proč? No, ještě jsem si o to neřekla. No ne, tak když jdete na tu přehlídku, tak si vezmete nějaký, který už vyrobili. No, to je normálně konfekční. To je konfekční. Oblečení. No a já myslím, jestli třeba právě ušijou něco speciálního. Ne, ale já bych chtěla. To byste chtěla, ne? A co je pro to potřeba udělat, nebo co? Ještě si chvíli musím počkat. Jo. No já doufám, že po téhle show jako už to bude, to, jo. Třeba by mohlo, no. No tomu se vezme nějaký český kričí z Benešova, to zase není taková výhra potom. Měl jsem tady před týdnem paní Rázlovou, která má svůj omluvný dopis od státu, že 11 byla nezákonně stíhaná. A ona to sama popisuje podobně, že když budou chtít a pustějí se do mě třeba, takže mě udělají, se domluví pár policistů, pár těch, tak co si o to myslíte? No, to není tak jednoduchý, vždycky musíte z něčeho vycházet, mít no, nějaký důkaz. No, tak, to jako, já vím, tak, já když vám takhle vytáhnu tady to řeknu, tak jsou drogy. Ty budu mít v ruce, když ji tam budu dávat. Jasně, jasně. Řeknu, jasně. Tak pane Vlas. Tak když to berete takhle, tak asi jo, tak v tom případě by šlo udělat každý. Nešlo, ale mě by zajímá, jestli si myslíte, že to je jaksi pořád pravděpodobný, nebo možný. Ne, to ne. Jako ty policisti na to nemají čas, aby dělali takovýhle hlouposti, ale já sám jsem na té inspekci ministra vnitra, která nás tenkrát chtěla obvinit, tak jsem tam 4 roky pracoval a odešel jsem právě proto, když za mnou přišel jeden funkcionář a řekl, tam toho policistu bychom potřebovali zavřít, nějak to udělej. No. Tak jsem se ke stroji a napsal jsem si žádost o převelení pryč, ale... Takže by mohl říct z toho Krauze, když jsme potřebovali zavřít, tak to udělej. A dva hned rádi, Jardo. No ne, čili... Tak teoreticky ano. Teoreticky ano. Mm. No a tak to se to myslíte, jak si nevyvíjí k tomu, aby tohle nebylo možné? Nebo že by to mělo nějakou sebekontrolu vlastní? Tak je tam inspekce, já nevím, co všecko. Je tam ta inspekce, ale tak ta často působí kontraproduktivně. Ta je často hnaná těma advokátama, všelijakýma podáníma, stížnostma, zájmových skupin, takže ta vlastně... Je zatížená. Mnohdy, než to by vás skryla, tak vás mnohdy spíš dostává do průšvihu a brzdí v práci. A velmi účelně. Jo. Dneska pracujete jaksi soukromně, že jo? No tak vy musíte často v rámci té práce na tohle narazit, nebo ne? Často. Jo. A co si s tím? Co bych si já vás najal teda? Na nějakou kauzu, kde bych měl pocit, že mě okrádá nějaký takový lobista v komerčním světě. A teď tam narazíte na toho lobbystu, který má ty dobrý styky s tím státem, s tou politikou. Tak. Tak bych vám asi poradil, ať vezmete nohy na ramena a jdete od toho pryč, protože velmi často s tím neuděláte vůbec nic. Jak můžete to vědět, ale no co s tím? No to jsem se ptal já vás. Dokázat mu to? No ne, dokázat tak jako jedna z věcí, jak tomu zabránit, že se to tak zveřejní nebo něco. Tak půjdem k vám do nadace a slízem 2 miliony. No. Třeba, jo. Ale velmi těžko, velmi těžko. Ty chlapci to mají velmi propracovaný a všem to vyhovuje, všichni mlčí, nikdo vám nic neřekne a no všichni nic mlčí. Si nedokážete. No ale no, čím to je, že všichni tak mlčí? No, protože jim to vyhovuje, protože... No ale já myslím, že svoji roli hraje to, že jsou tam tak dlouho. No jistě. Že kdyby tam přišli, čím větší proměna nových lidí, tím větší šance na to, že by se tak to narušilo. Ono se to čas od času promění, že jo? Tak ta Mrázkova garnitura taky skončila, protože se mezi sebou víceméně vystříleli a kdo se nevystřílel, tak utek někam do ciziny, no. Jo. A tyhle ty chlapci, kteří přišli po nich, tak to jsou chytrý, vystudovaný, erudovaný. A ty se nestřílej, ty se dohodnou. Ty se dohodnou. Čili v tomhle ohledu se to uklidnilo. Přesně tak. Pokročili jsme už, jo, že už se nestřílíme. Že už to má takovou civilizovanější formu. Přesně tak. No a kolik let vy jste třeba dělal na tom Rážkovi? Tak oni ho zastřelili v lednu 2006, jestli se nepletu, a já jsem odcházel v zimě 2008, že 2 roky. Dva roky.
To znamená každý den třeba? Dejme tomu každý den, tak každý den ne, máte jiný, ještě jiný. Jiný práce, ale v podstatě jo. V podstatě. Furt na to myslíte, furt se vám o tom zdá, furt vás to trápí, furt dokola. No a teď se mluvilo o tom spisu, že o té krakatici. Hmm. Jak je to? Kde je? No to já nevím. My jsme o ní několikrát žádali, protože jsme se do toho chtěli podívat. Chtěli jsme znát historii toho zastřelného pána, ale nikdo nám ji nikdy nepůjčil. No a tak kde by mohla být? Jo. Já předpokládám, že na tom druhém konkurenčním útvaru, jak se říkalo, na té protikorupční policii, tam pravděpodobně někde bude. Jestli to neskartovali, tak by tam někde ten spis měl být. Hmm? A ten druhý, to jsou ty, co dělají tu hospodářskou. Mm-hmm. Přesně tak. No a dneska ta současná organizace, ta je pořád hospodářská zvlášť a kriminalita zvlášť? Přesně tak. A není to záměr? Podle mého názoru je to nesmysl mít několik útvarů v takovémhle malém státě, zvlášť, když se to takhle prolíná, že jo? Těžko můžu objasnit nějaký mafiánský zločin bez toho, aniž bych znal to pozadí. Kdyby dneska zastřelili v centru města nějakého lobbystu, o kterém se furt píše v novinách, tak by to taky asi neměli lehký naši následovníci to vyšetřovat. Určitě by to byly tlaky a média do toho a všechno možné a potřebovali by znát některý jiný spisy, který se válejí někde jinde. Někde jinde. Hmm. No a co říkáte teďko tomu, co se tady odehrálo nedávný minulosti v rámci toho zásahu, tady myslím aféru Nečas a spol? Nevím, no. Myslím si, že mám na to názor asi jako celá veřejnost. Moc si to nedokážu jako zařadit a pojmenovat. Je to takový trošku... Chybí tomu ta šťávička, no. My jsme to měli jednodušší, že tam byly sem tam ty mrtvoly na zemi, takže jo, to bylo jasný. To bylo takový konkrétnější. To bylo takový jasnější. Tady tomu tak nějak chybí, jestli teda to přijali tu funkci s výměnou za něco, nebo jako jestli no, celkově, jako, někdo tlačil k odchodu, že hlas. Přece ani nemůžu tlačit poslance, aby nějak hlasoval, že? Tak jestli složili funkci kvůli tomu, že nechtěli hlasovat. No ale myslím celý ten postup, že on byl jako razantní, zatím ty výstupy nejsou jiný, než že se to vyšetřuje teda. Ale ono to trvá dlouho, ne, to vyšetřování takovýhle věci? Trvá takhle, myslím, že jsem četl, že už to budou končit, takže tady by to nemělo být, asi jestli nepřijde nějaký další obvinění, tak by to mělo asi rychle skončit. No a pak třeba co říkáte tomu, že ve Švýcarsku ty naše obchodníky obvinili celkem rychle a celkem razantně? No, ve Švýcarsku se s tím nemažou a mají rádi peníze ve Švýcarsku, takže oni si je tam rádi nechají. Že? No ale Češi mají taky rádi peníze a taky bychom si je rádi nechali, ne? To je pravda, akorát asi proto málo děláme, no. No ne tak, ale tady se celý leta říkalo, že oni tady jsme nemohli ani obvinit, že tady nic neprovedli. No. No jde, tak nám museli pomoct Švýcaři, no. No takže bychom to převedli všechno do Švýcarska perspektivně? Ne, tak... No co je podle vás? Evidentně se asi něco podcenilo a moc se do toho asi orgánům nechtělo, no, do tým mostický volní. Tam takových kaus je spousta asi, který stáli za to rozlousknout. A jakou roli podle vás hraje ten šéf třeba toho útvaru? Klíčovou, ne? Samozřejmě. Čili ten, když chce, tak to bude vidět, ne? Jasně, samozřejmě. Nakolik jste tam zažil šéfu? Jedno. Koho? Kubice. No a Kubice nechtěl teda? No chtěl, naopak ten chtěl. No a proč to nešlo? A tak ono něco šlo, nám se toho řadu povedlo. No, já vím, A tak důležitý je ministr vnitra taky? Taky, samozřejmě. Jo. Státní zastupitelství je důležitý. Jo. Policejní prezidium je důležitý. Všichni. Jak vám tam něco zaskřípe v tom soukolí, tak je špatně. Tak je zle. Jako kdokoliv z nich to může zastavit. A státní zastupitelství je... Klíčový, ne? Přesně tak. No a tak byste tam byli za rampuly, nebo tako? Ne, myslím, že ten tam ještě nebyl. Tam... Aha. Paní Vesecká šéfovala státním zastupitelství. Aha. A... To vyšlo, no. Kdo byl v Praze... Možná, že pak je konci rampula, kdo tam byl rampula. Před ním, už se nevzpomínám. No a tak, když to vidíte, že to byl nejvyšší zástupce státní a dneska je to obhájce pana Rittiga. Je vidět, že to je expertka, no. No ne, tak co? Tak asi dobrá právnička, tak si ji najmu. Ne, ale on, Rampula je právník Rittiga, že? Je pan Rampula, no tak asi je to expert, no právník, no. Co si o tom jste se naučil takovou antírku jejich, že jo? No jasně. Takovou, to asi je to expert, no. Ne, tak... Asi je mrtvej, proto nevolám. Já už mám... Ne, tak
Řekně, už... můžete mi říct něco optimistického s ohledem na tu svoji praxi? Optimistický. No. Já jsem tady o tom na začátku, že lidi někteří mě říkají, tím řeknu něco optimistického, jak jsem si říkal, že na to jste ideální host vy. Tak optimistického... No nám to fakt tady jako se zlepšuje, tak před pár leta se stříleli, tak dneska už se, jo, dneska, že jsme... dneska už se jenom diskredituje a dneska už se jenom pomlouvá. Že to není špatný. Že to je posun od toho zabíjení jenom k tomu. Za 50 let se tady budeme připadat jak v ráji. Jste řekl si, tady budeme, jako my dva. Se bojím, že oba tu nebudeme. No. Tady naštěstí se ty politici nestřílejí ani se nefackujou. Možná jenom kuličkovou pistolí maximálně. No ale, jako co to tomu říkáte? Ono, no to bylo veselý, tak bylo to hlavně docela jako tato záležitost, jako ten volební tým nastartovala k tomu, že si řekli, ha, někoho potřebujeme, aby se okolo něj motal. Ne? No dobře, ale tohle to s těma kuličkama přece to nikdo neví, dokud nevypálí ty antiperle, nebo co to v tom měl. Jestli to není pravá pistol, že jo? No, jak vytáhne, tak má ležet. Já si to myslím taky, no. Bej to ve světě, tak myslím, že asi ležel ten člověk. A tady bom, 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 a z toho lítali tadyhle bombony, ale... A ten ještě na to koukal, Klaus, co to jako je. On si nevím, myslel, že to je gratulace, než zjistil, jako... Tak byla to velká ostuda pro ty hochy, určitě, no. Nepříjemný. No ne, to je hrozný. No je to strašný. To je strašný. No jak si to vysvětlujete, že kolem hlavy státu je takovýhle bordel? Tak ono třeba jiná podobná aféra rok, dva zpátky předtím, když byly jiný volby, tak jestli si vzpomínáte, tak někde na Smíchově to začalo, když s rajčatama a vajíčkama zbombardovali půlku vlády tehdejší. No. A to je podle mě taky špatně. To je taky katastrofa. Přesně, ta ochranka tam přece nesmí přivíst. A tam byla ochranka? No určitě. A ten dostal vajíčkama, auva! No a pak se vám na tom Facebooku o tom začnou bavit a začnou se na to chystat, že oni se tam hodinu předtím nosejí bedinky s rajčatama. A oni ho tam přivedou na pódium a pak se diví, že to skytá. Tady je asi nějaký trh s ovocem. Tak se tady postaví, ale no, není to trh, člověče. Jde to na nás. Je to házena. No. No a jak to, tak tam jde často o život, že jo? Tak tam by to mělo být vždycky na špičkový úrovni. Jezdí někam na praxi tyhle ty? Jo, jo, určitě. Oni jsou trénovaný, akorát, že možná asi ne tak důsledný, jak by měli být důsledný, no. No, oni si zvykli, že se tady nic neděje. Přesně tak, no. Do toho vy říkáte, občas že to střílení končí, takže ještě polevili. Ale mezi těma mafiánama se jako už pomalu nevraždí, ale do těch politiků se jde rajčatama, kuličkovýma pistolama, možná, že v budoucnu se do nich půjde i víc, no. Jo, takhle, takže na to bych si dal docela bacha. No, to já taky. No a tak jste mě moc nepotěšil, pane Vlas. Půjdu se podívat na ten film teda, to mě dodělá asi, ne? No, tak je to takový, tak je to 20 let zhuštěných do 2 hodin, ono toho bylo v reálu mnohem a mnohem víc, než je v tom filmu, ale je tam toho dost, no. Je to výživný. A vy tak jako přikrčujete obočí, jako, že to je nakládačka. No, je. No, ale vychází to z autentických. Vychází, no. Je to tam někdy, jsou třeba jako zhuštěný osoby do jedný, no, nebo jasný. Trošičku, aby to... Nebylo to, ale je to realita, no. Kolik let jste byl to u OOZ? 6-7 let. No tak to zase není tak dlouho, abyste mohl posuzovat, kdy to bylo nejlepší a kdy to bylo nejhorší. Nejlepší byly 90. leta, to byl takový... To ale ve všem. To byla taková Arizona tady, to se to tady střílelo, vydíralo, jen to svištělo. No takhle, to berete z tohohle hlediska. To byly detektivně nejlepší leta, 90. leta, to bylo super. Arizona, no, jako v čem? Jako, no tak lítalo tady spousta zahraničních chlupičů, že? Balkán se rozpad, Sovětský svaz se rozpad, tak to sem jezdilo, tady se to mlátilo. No, čili zlatý čas. Ty český kluci si to nechtěli nechat líbit a to bylo skvělý. A byl tam někdo, kdo vám utkvěl v hlavě jako taková persona? Pár, jo, určitě, to si vzpomenu, no jistě. A jsou živí? Většina, jo. Jo. Pár z nich přežilo nějaký atentáty, každý z nich měl nějaký problémy svýho času, ale jo, většina jsou naživu. Že mu něco bouchlo někde, nebo tak. A pak se to zhoršovalo, jo? Tak, zhoršovalo a tím Frantou Mrázkem to v podstatě ustalo. To byl poslední výstřel.